Neboj se dostalí. Tak kde je for? Pojďte za ním, malé, pojďte za ním. Jsem na balon. Seberte to, už nalezu, hej! Lipe, posuňte to! Patičko, on se nechá předběhnout pak. Tak to je, vole. Filipe, Filipe! To to nej. Nikdo, vole, do toho, ty vole. Nenuďte hru! Thank you.
Tuto! Tak to musí mít. Je to tak? Musí každý hráč na čelo. Pohyb, kydlo, v roušku. Dobrý balón. Ty se ale zatli. A kdy? Kdy? Doleva. Ruka. A jděte. Jste tam tří. Pak to záda. To rád dozadu. Nevadí. Jdeme. Jdeme.